Tomáš Zaške. Odchovanec TKB Teplice. S Martinem Žvachtou. A jeho synem přichází do ringu. No a soupeřem mu bude z pražského Lana Gymu Vít Kubín. Proporce a bilancovou borců Zaške má o něco lepší bilanci v rámci vítězství, ale jinak je to Prašťák Uhoď. Samozřejmě 9-5 je o mnoho psychicky i statisticky lepší a Kubín otvírá hezkým highkickem než 6-6. Kubín tedy bude bojovat o to, aby se bilance překlopila do pozitivních čísel. Víte, že ten zápas už je bez chráničů, ale také na 3 kola po 2 minutách ve váze do 69 kg. Tak byl původně vypsán, a borci se pak před Vánoci dohodli na 1,70. Což řekněme pakli, že nejde o titulový zápas, tak oba na to přistoupí, může se stát. Jinak v rámci vážení na těch thaiboxerských turnajích a K1 turnajích to občas bývá, takže se skutečně borci dohodnou i třeba přímo na váze. V MMA je to povětšinou přísnější, tam dohoda moc neexistuje. Tam jsou zkrátka vždy vypsány vlastně sankce za váhu. Pak když nenavážíte, hodinu vlastně máte na to, abyste znovu navážili. Pak když ne, tak poměrně slušné procenta z vaší domluvené částky za zápas bere váš soupeř, pak když k tomu zápasu se rozhodne nastoupit, přestože jste nenavážili. Většinou to bývá třeba takových 20-30% a to už je samozřejmě znát. Na druhou stranu ten, který zhazoval na sebe, bere to riziko, že samozřejmě jeho soupeř bude v tom utkání třeba o něco těžší. Neměl s tou váhou takové starosti, takové problémy a není to zkrátka úplně košer, takže se to řeší buď to stržením peněz, anebo zrušením zápasu. Otázka samozřejmě toho, jak moc ten zápas je důležitý, ale pak, když jste sledovali třeba Ultimate Fightera, tak víte, že za to, že někdo nenaváží, je třeba vyhozen z této nejsledovanější bojové reality show na světě. Pojďme ale do ringu, viděli jsme takových docela remízové kolo, ale samá ruka, samá noha, to znamená docela aktivní pojetí obou borců. Jde vidět, že už mají na svém kontě dost zápasu, navíc Zaške je amatérský mistr České republiky z loňského roku, tedy 2013. Snaží se přebírat ty jednotlivé kombinace, zavírat low kickem, jak Kubín, tak Zaške. Skočené koleno od Kubína, které o kousíček nedošálo na bradu. Stop!
Moc hezké věci se dějí v ringu, ale je to zatím pořád takové remízové. Těžko říct. To bych i já osobně upřednostnil. Je mi jasné, že v obou rozích vidí jednoznačně vítězství svého borce, ale to se není čemu divit. Tvrdý round kick, kterým Zašky otevírá třetí a poslední kolo. Klinč a v něm pár kolen a pak Kubín přidal dobrý loket a zkusil být capák ze zadní ruky. Zašky se ale včas zastavil. Už tady nám borci trošku umdlévají. Máme to i s komentářem Martina Žvachty. Dobrý loket Zaškeho. Muay Thai se rozhodčí rozhoduje, řekněme, jednodušeji pro to, kdo zvítězí, protože je to celkový pohled a rozhodčí se vlastně učí hodnotit ten zápas, řekněme, třeba až úplně na konci, samozřejmě píší jednotlivé kola, ale mohou v tom posledním kole přihlídnout k tomu, kdo vypadá vyčerpaněji na závěr, kdo vydržel déle s fyzickými silami, kdo zkrátka působil komplexněji. Není to jen v úzovkách prosté bodování. Na druhou stranu, tenhle ten zápas je asi remízový. Tak, jak to viděli bodoví, je to takový nepopulární výsledek, ale mělo to k tomu opravdu blízko.